Vypadá to, že dostanu 30 vteřin penalizaci za konflikt, který se stal v prvním kole, kterým v podstatě já jsem byl takřka omylem, kdy jsem se ani nikoho nedotk. Ve finále jsem tam ještě uhnul, abych nedostal ránu. No a je to 30 vteřinová penalizace, ne? Takže jsem z toho takovej trochu otrávený, že se tady honím, abych se díky tomuhle konfliktu vrátil aspoň na nějakou pozici. Předjíždím se tam s Žaníkem asi 4x, abych vybojoval prostě 6. místo a najednou se budu posouvat 6. na 12. No, takže to je tak, není to úplně moc jako potěšující s tímhle výjíždě do dalšího závodu.